Tak lidi, další level zábavy, další level zábavy. A můžu vám říct, že jsem si vzpomněl, jak byly procesy s Miladou Horákovou pompézní, jo? Jak ten chlap tam prostě jako řečnil o tom, jaká je Milada Horáková vlastně prasečina, jo? A jak on jako zalit prostě popraví tu svini a prostě to prase, ten pervers, jo, který vlastně byla Milada Horáková jako stělesněním tohodle toho. A teď si vemte, že já jsem prožil prostě, že já jsem prožil tu hádku s člověkem, který vlastně mě tam začal osočovat z toho, že nahrávání běhu nemocnic a zálohování si to na cloud, jo, že je vlastně, že je to úchylačení, jo? Že jsem úchyl já, jo? Že já jsem úchyl. A já jsem říkal, že je to to samé, jako skladovat důkazy, jo? Že jako skladovat důkazy, když přijde detektiv na místo vraždy a prostě pozbírají tam důkazy a nafotí to všechno, mají to v archívech, tak prostě je to schování si důkazů pro budoucnost, pro vyšetřování, pro budoucí vyšetřování. Kdyby náhodou se přišlo na něco, tak se tam jako člověk může do toho podívat, že jo. Jo? A on mi řekl, že to není to samý, nebo něco takového, nebo možná i mlčel, jo. A furt se tam snažil na mě, že když on doma se stará jako o matku, jo, takže jakože nahrávat si ho a ukládat si to na cloud, a že to je prasárna, že to je prasečina, že jsem prase, jo. A já říkám, náhodou to je dobrý nápad, jako každý, kdo požádá prostě, každý, kdo požádá prostě o prostě jako péči o svého příbuzného, tak by měl mít doma ze zákona prostě kamerový systém, který bude prostě zaznamenávat tu péči prostě na cloud, a v případě, že se dotyčné osobě stane nějaký zranění nebo nějaká újma nebo něco se jí stane, tak se pak detektiv bude moct vlastně, nebo jako vlastně doktor detektiv, že jo, bude moct zpětně podívat na záznam, jestli náhodou ta dotyčná osoba neublížila té svěřené osobě, o kterou je pečováno, jo. A teď si vemte, že ten chlap tam na mě řval prostě pompézně, jo, pompézně tam prostě chtěl vyevokovat prostě ten pocit toho, že já jsem ten pervers, že já bych si nahrával to, tu jeho nahou matku, jo, a že on to, se to tam snažil jako zpompézňovat, tak si říkám, ten chlap si mě asi při tom rozhovoru nahrával, jo. Mám takový pocit, že pak tu nahrávku asi někam poslal a snažil se jako vyvolat, evokovat prostě v těch lidech ten dojem toho, že já jsem ten pervers, jo, a že on je vlastně ten slušný člověk, který vlastně soudí toho perverze, jo. A teď si vemte, že já jsem si vzpomněl na tu Miladu Hora, vzpomněl jsem si na tu Miladu Horákovou, kdy bylo užitý prostě to samý, to pompézní, jo, to pompézní vyvolávání prostě jako pocitu v lidech, že jako, že Milada Horáková je úchyl, který patří prostě na šibenici, jo. A že já mám pocit teďka zpětně, když si zpětně jako vzpomenu, jak tam na mě pan Poláček řval, jo, a jak on tam prostě tohleto jako, jak to tam pompéznil, jo, tak jsem si pak teďka zpětně vzpomněl, jestli pan Poláček jako se nesnažil v někom vyevokovat jako pocit, že jsem úchyl a zvrhel, kterýho by měli třeba vykastrovat, jo. Takže si říkám, nebo třeba pověsit, nebo mu prostě, nebo ho prostě odstranit, jo. Takže si říkám, jestli náhodou pan Poláček jako nepochopil to, že to, co já jsem mu tam nestihl říct, jo, že když jsem tam seděl, tak já jsem mu prostě nestihl jako říct prostě, protože jsem byl asi nejspíš pod vlivem nějakých léčiv, který mi nejspíš dal, ale prý to jakoby, že to já, jak bych já bych mohl dát tobě nějaký, jo, takovýhle prostě, takhle, jo. Takže, co jsem to, kde jsem to skončil, sakra. No jo, že jsem mu nestihl vlastně tenkrát říct to, že říkám, chlape, ty vady, ty vypadáš jako perverzní úchylák, který se hlava nehlava bije za to, aby se nepřišlo na to, co si doma s tou mámou dělal, vole. Aby se nepřišlo na to, co se děje v nemocnicích,
aby se nepřišlo prostě na tyhle ty prasečiny, aby se nepřišlo na ty heparinový vrahy, to jsem tam na něj řval, jo, aby se nepřišlo na to, že ta sestra tam přiběhla na povel někoho a píchla tam někomu něco. Říkám, proto tam mají v těch nemocnicích být všude kamery, proto to má být všechno zaznamenaný, proto to má být prostě všechno na cloudech, schovaný, zazálohovaný, zakódovaný, aby k tomu nikdo nemohl, aby kdyby se něco prostě vyšetřovalo, tak aby se to mohlo takhle na to podívat zpětně, jo. A on tam do mě prostě jel bomby, jel bomby, jel bomby, ještě to tam pompéznil. A pak si říkám, do prdele, tak říkám, tak ty vole, to, co se mu neřek, jo, říkám, opravdu pro mě vypadáš jako perverzní prase, který se snaží prostě hlava nehlava ulhat to, že prostě takový prasečiny dělá, jo. A teď si vemte, že se celý národ v security vzdělá, jo, takže do prdele lidi, kurva, myslím si, že máme u policie a prostě na akademiích a v politice v obrovský perverze, který přijdou prostě zavřít minimálně na doživotí. Jo, minimálně na doživotí.